Jmenuji se Petr Hlaváček a kandiduji v komunálních volbách za Spojené síly pro Prahu. Praha je pořád nejkrásnější město světa, ale v mnoha ohledech zaostává. Potřebuje obrovské investice do infrastruktury pro to, aby se mohla vrátit na infrastrukturální mapu Evropy. Jde o investice do železnice, dopravní infrastruktury, přestavby brownfieldů. Je to celý komplex otázek. V době urbanizace města jsou vlastně motorem ekonomiky a jsou významnou součástí vlastně ekonomiky celé země. A není možné, aby v tom hlavním město zaostávalo.